Čaute lidi a dneska zahrajeme Minecraft po dlouhé době, protože jsem měl rozbitý mikrofon, takže jsem nemohl hodně dlouho natáčet. Ale donesl jsem hodně nových změn, takže můžeme jít na to. Ale jsme tady. Jo, a jak jste si všimli, mám teda skin Steva z Minecraft filmu. Tak, už jsme teda tady, máme nějaké dobré věci, jestli to pomaličku nepamatuju, máme diamantový krumpáč, very nice. Takže bychom mohli jít něco prozkoumávat. No už se to tak nepamatuju, jak jsme ho dlouho nehráli, ale máme docela dobré věci. Tak bychom se mohli jít podívat. Tady je louka, že by tady byla mohla být nějaká ještě vesnice. A půjdeme se zase podívat tam na tu horu, protože to vypadá docela dobře. Mohlo by tam taky něco být ještě. Když ovce má dítě, nemůžeme zabít mámu ovce, takže ne, to nebudeme zabít, toto zabijeme, tak, jo, mám vlnu, nějaké jídlo už, dobré, kravičku dítě taky nebudeme zabíjet a tak jako co bychom si mohli udělat, mohli bychom třeba dneska postavit dům, takže by to nebylo tak špatný. Jako docela hodně dlouho jsme v tomto survivalu cestovali, takže jsme si mohli postavit nějaký domeček. Takže tak. Už budeme na té hoře za chvilku. Potřebujeme ještě, nevím na co vlnu, tak nevím. Vezmeme si nějaký teda ještě maso, semínko, můžeme si postavit i farmu, potom už budeme mít dům. Vezmeme si i rovnou dýně, protože na farmu, jako do farmy se to bude taky hodit. Jo, tady jsou krápníky. To je docela velká jeskyně. No tady máme nějaký železo teda. Tak ho vytěžíme, samozřejmě to tady nenecháme jako. Železo tady nemůžeme nechat. Vytěžíme železo, nemůžeme ho tady 100% nechat jako. Potom, co tady ještě nevidíte ještě nějaký železo? Jo, tam je železo. Tak by to nebylo tak zábavné, takže by se vám takhle nenudil, takže musíme jít prozkoumat nějaký cavey potom. Ale prvně se musíme tady nachystat, mohli bychom si postavit nějaký domeček, už jako za hodně dlouho. Tak. Asi v této cavece dobré, ještě vytěžím tamto. Ještě, že máme docela dost kamene, v jedné dlouhé době se napojím a doufám, že neumřu. Vytěžíme teda to železo. To je docela dost železa. Musíme všechno vytěžit, to je docela dobré. Tady je docela dost železa. 8. Tak nice. Tady mám potom krápníky, tam bych si možná taky jeden vzal, jako. Tam mám železo a to zatím teďka nebudu už brát. Schovám si teda ten kámen do inventáře. No. Takže teďka bychom mohli jít, se podívám. Je tam železo ještě, tam je jedno železo. Musíme ho vytěžit. Tam se mi tož nechce stavit nikam doprostřed jako propadliště nebo jeskyně. Vytěžíme toto radši železo, kolik je ho tady, jenom 4? Jo, tak docela nice. To není tak špatné. Mohlo to být horší. 4. Ještě víc. Nice. To je docela dobré. Dobré. Máme dneska štěstí, lidičky, že? Mohli bychom jít někam dál. Ještě dál. Tak, se musíme jít vyspat. A ještě mi připomíná, že bychom někde na svůj kanál mohl točit Planet Crafter, protože vím, že když jsme naposledy natočili Planet Crafter, tak jste mě tam vůbec skoro neslyšeli. Takže už myslím, že mám upravené, takže bych mohl zkusit udělat nový díl Planet Crafteru. Ale než musíme se vyspat, aby tady nebyla tma, čau ovce. Ach jo, ještě není tma. To je fakt na Minecraftu nejhorší. Ježíš. Tak. Jo. Slunce zapadá, super. Půjdeme dál a dál. Půjdeme dál. Tady je už byla asi tma. 8. Vezmeme si postel. Nemáme sedlo, nemáme. To je docela špatné. Máme teda jako docela dost železa.
Jo, mám docela dost železa. Dá se říct jako. Tady je potom nějaký les. Tam asi nepůjdeme. Takže tak. Cherry dřeva. To by docela bylo dobrý. Teďka bychom mohli asi někam půjdeme tam tím směrem. Jo. Takže půjdeme takhle, tam je džungle. Tady to je tak dostat takový hezký výhled, jako. Tady bychom si mohli postavit dům. Plingy? Jo. Nejsem moc chytrý, já jsem si nevzal ty sapingy. Docela blbé. Tak nic no, tak budu muset na to načít nějaký normální dřevo, protože cherry nám nevystačí. Ale vlastně mohl bych to jako zkombinovat. To je docela vybraný nápad, jako. Mohl bych to zkombinovat s normálním dřevem. Jako je to tady takový hezký výhled, jako stroje. Takže by bylo, jako mám plný inventář, takže by docela bylo dobré si postavit nějaký dům. To je docela dobré. Víte co, postavíme si dům tady. Úplně do spodní, tady dám 5 uhlí. Ponačit nějaký ten písek ještě. Ještě nemůžu umřít tím, že akorát tady dojdu. To bylo docela dobrý. Je tady nějaký písek, halo? Je tady. Tak natížíme tento písek. Tady je zombík? Jo je. Co by jinýho tady bylo, že jo? Aj, I'm Steve. Dobrý. Takže boom, jo, myslím, že nemám, že jsem tam dal nějaký, ale to nevím. Tak tady tak půjdeme. Tak, co se? Dáme si vypéct to sklo. S tím bychom si mohli něco vykraftit, akorát nevím co. Když přemýšlím, hodil by se nám docela kyblík. Kyblík by se nám hodil. A potom farmu bychom mohli ještě postavit, ale na tom nevím, jestli budeme mít dřevo. Máme kybelík, teď asi máme ještě dřevo, nemáme. My nemáme už dřevo normálně, no tak farma asi nebude. Mám bychom mohli vypít to jídlo, no. Dáme nám tady listy jenom kolem baráku na ozdobu. Tak to bylo hodně málo, mám tady trošku ozdoby. Tak počkáme, až se nám to vypeče, dobrý, jenom 2 skla už. To uteklo docela rychle. No, když jsme našli sedlo, tak tady můžeme chočit si ostíka. No, ukaž, kolik toho je. A poslední ještě. Pojď. Poslední sklo. Takže vykraftíme si glass pane. A udělám z toho sklo. Tak, a protože už mám plnou čestku, by se nám hodila i druhá, ale my asi nemáme na nic dřevo. Tak já vyměním ty pírka zatím, potom můžeme natěžit ještě v dalším díle. No. A já si myslím, že pro tento díl jsme toho udělali hodně, takže zatím